Tak ještě ruce. Bude teďka horší podle mě, hej. A pak bude mít určitě v hrudníku, ne? Třeba ten speed, abych měl větší. Dobrý, ještě jednu. Tak pojď. Tak, jsi vyčerpaný? Kurně, dělej, přebíjej. A nestihl jsem to. Dobře, ty. Jau. Ty vole, ten mě dává. Jsem moc blízko. Pojď. Už by ses mohl odhalit zase, hej. A je to tam! Dobře. Viděli jste to, jak mě vyčíhal? Já musím na druhou stranu. Tak co? Tak pojď už. Jako ještě ne, jo?
se ho nedaří oslabit. Pojď, pojď, pojď. A už. Dělej. A teďka co jako? Oh. Hej, kam budeš běhat? Dělej, dělej! A už není odhalený. Ty vole, co to tam bylo? Já se potřebuji, abych ho tam... Dobrý. Je slabý, ale ještě mi může strašně ublížit. Tak pojď. Odhalíš se. Ne? A je mrtev. Tři achievementy. Děcko splněný. Yeah. Teďka určitě něco dostanu. Aha, vytáhl z toho duši. Hodžik, who are you? You were banished. Jeez, you go away for 200 years, you'd think you'd get a little... Hey, Hodžik, I was wandering the earth like a homeless ghost. What do you want with me? I want to know how a moron like you created a whisperer. I didn't. I just gave up my memories. Still doing Enya's dirty work, huh? Yes, sir, no, sir, three bags full, sir. Figures. Who's Enra? Ruler of the ancients. The cock that got me banished. You can't fight him, Hoji. And neither can this little mortal. You mean the little mortal who just kicked your ass? He also tracked down and killed your whisperer. Maybe. But you won't find the others. Others? Найди остальные. Whisperers? Остальные? No. Well, I'll be cuddled to death by puppies. Enra's trying to assemble the Nobitsurakage. Mrtví pejsci. He didn't tell me. Of course he didn't. Look what happens when you try to keep secrets. But I have a hunch you know where the other whisperers are. You can't make me tell you. I don't have to. Just say ah. What? To má jeho duši, ne? Je mrtvý. Vrať se zpátky k portálu, konec věty. Takže... Tohle byl boss fight. Počkej, co pak mi otevřeš? A otevřel mi portál, hej. Vážení, 23 minut jsem hrál bose, jo.
boss fight. No. An artist. Tak se ještě podívám. Jo. Tady bude v 7. kapitole. Budeme hledat ostatní. Dobře ho vyhodil. Jele, Stalin! Should see the other guy. I haven't played around with that much chi in a long time. I'm still a little stiff. It's coming back to me though. Where the hell are we? You think there's a sword here? Osaka. This is one of Zilla's shipyards. Enra sent a whisperer here if Gozu's tiny mind is to be believed. Dobře, najdi second mistrem. A jo, a ještě, takže budu hledat zbraň taky, jo. Návrat, to je fajn. No, v pořádku. Ale náboje nějak nejsou, hej. Tak jo, já se podívám na 7. kapitolu. Kurník. Co to je? Tak vyzkoušíme. Dobrá katana. Moc dobrá. Hele. Že jsem nepraštěl do těch sudů, to by bylo zlé. Žádný secret. Trošku se mi seká hra, hej. Oh, krystal. Dobrý, ček. Sami nelíbí. Proč se vyply světla? To nevím. Uvis. Muma mola. Takže si přidělím karma bod. A žádný prachy nemám, jak to? Princo. Katana. Na katanu si musím něco přidat, hej. SS a jo. No, nechci zatím. Nechci nic, anebo na výdrž bych mohl, že jo. A Hunter. Hej, je na výdrž něco. Tak, třeba podívat, co se tu děje. Je zaučený. Vítej v továrně, hochu. Ono se něco bliští. To je lékárna. A kde jste? No není všecko. Něco schovaného? Ne.
A no, tamhle další. Fajn. A hodím elektřinu. Říkám, že to blbne, jak vypínám webku. Tak to přestane. Už je mrtvej. Co do něj sekám, že jo? No, už jsou dveře otevřeny. Nějak moc peněz teďka už není, hej. A brokovnice. Uf, that is one ugly ass shotgun. Ne, blbni hro z toho streama. Jo, tady to hoří, tudy to nejde. To budu muset nějak uzavřít, hej. Jako... To není dobrý. Jelej, ale není špatná vůbec. To ještě dál, hele. Dobrý, nějaký keše. There aren't any temples around here. How are we gonna find the whisper? Follow the trail of fresh corpses? Svěží. Ježíš Maria, nemám dobyto. Neskoušej. To může odrážet střely, jo? Takových 5-6 dobrých rán musím se trefit. Agrid je! Ty krásu, to je broka. Hej! Co to tady je? Vejce? A pojď. Nemám náboje, to je škoda. Hej. Strašně vybuchuje.
No. Aha, někde tu je zase ten, jo, Seals, Magical Seals. To není, nejde otevřít. Dobře, no. Tak to bude tudy. Hele, secret. No je to tady toxický, no. Najdi pumpu na severu. Jak se tam dostanu, hej? Cut. Dobrý, už to toxický není. Trochu se to tu vyčistilo a mě by zajímalo, jak se dostanu k tomu secretu, já bych ho rád sebral. No dobře, nebudu se zdržovat, hej. Kurník, zase ty vejce. A toho mám full. Já musím nějak dolů. Jo, tamhle tudy. Ten krystal mě tady bude prudit. Ani náhodou. Reflexe. Tady je to zamořený. Wow, málem jsem sletěl dolů, hej. Určitě to bude další pumpa, ne? No jasně. A výtah. Tady je. No tak hoši, jeden po druhým. Co jí koušíš vodu nebo co? Kurňa. Tak, hotovo. Ty si vyberu bedny. Tak. Co to? Fuj, zelenej hnus. Jelej! Dobrý, no. Tak jo.
by neexplodoval, nebo jsem se stihnul dohýlovat. Tak si dám opáčko, no. Dělej. Kam jdeš? Tam je taky soška. Nechci sebrat. Dobře. Proč se schoval? A kurník. Kurník. To je, kde to je? Já nechci tohle. Tady. Kde jsou? Oni vybuchují sami? Dobrý. Tam se asi možná dostanu skokem. Musím zjistit. Jsou tu zás? No tak. Dobrý, všecko. Tak se chce jenom podívat, jak se dostat k ty sošce. Takhle. Dobře. Tohle už nevezmu, jo? To je divný. Tak pojď. Je radši nahoře, ne?